Takže říkáte červenou, jo? Ano. No. Můj? Ne, to se berdo ještě. Je to můj hit? Tak nepoznáš červenou, ty vole. Tak prostor obou? Ne. Jardo! Jsme to z toho taky. Jo, cvakl jsem to dobře, vole. To je lakýrní. To je varnisher. Ale když může být špatně uzel, vole, tak může... Tak to už je jedno, to je pravda. Tam se stejně nedostaneme, vole. Ty vole, nepocení hloku. Sportovec Jarda, ty vole. Kde je Jerry? O, pěkně stoupáš, pěkně stoupáš. Svět pod hladinou moře stich. A dole, mezi korály, zvolna stoupá Karel Zich. Jarda má spíš svět pod hladinkou. Již nebude pět korály. No pěkně se do toho, do teploutve už toč. Hoď. Hoď, Jardo. Hezky, hezky. Pravá noha vejš, musí někam. Hezky, drž to. Tam ho máš, dívej se, hej. Jo, jo, jo. No, nebo tam, můžeš aj ten, no, já nejdu. To je jedno. A běž do ploutve už, běž do ploutve. Pojď, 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 boj, boj, boj. Hezky. Vem si možná na spodňáka, ten, co máš vlevo. Jardo, vlevo, vlevo pod tebou. Na spodňákach je červenej, vlevo, vlevo. Vidíš ho? Na ty ploutvy. Je přitáhni mi, prosím. Já mu budíš asi dolů. Pocha. Co na nohy? Zkusím znova potom. Jasný. Můžeš mi pustit? Úplně? Jestli jo.